Dnes jsme se vypravili do Vídně, navštívíme místní trhy, uděláme takovou sondáž a začneme tady v Schönbrunnu. I když to není sice vidět, ale je tamhle, tak vyrážíme. Ano, je to tak. Tentokrát jsme s naší kamerou zavítali na vánoční trhy do Vídně, hlavního města Rakouska. Vídeňské trhy jsou vyhlášené po celé Evropě a dokonce se dostali na vrchol žebříčku nejhezčích adventních trhů v Evropě. My jsme naše putování zahájili v Schönbrunnu. Schönbrunn byl od druhé poloviny 18. století do roku 1918 letní rezidencí rakouských císařů. V blízkém okolí zámku se nacházejí rozlehlé zahradní prostory, které byly spolu se zámkem v roce 1996 zařazeny na seznam světového dědictví UNESCO. A musíme jim dát za pravdu, i když je prosinec, i tak můžeme obdivovat krásu a honosnost těchto zahrad i samotného zámku Schönbrunn. Ale zpět k tomu, kvůli čemu jsme tady. Hlavní dominantou trhu je vánoční strom, který se tyčí před samotným zámkem. Nechybí tu ani atrakce pro děti, jako například kolotoče, ale i atrakce pro dospělé, jako je například kluziště či curlingová dráha. Co se týče sortimentu vánočních trhů, tak v bohatém výběru zboží zde najdete například vánoční ozdoby, svíčky i drobné dárky pro své nejbližší. Není žádné tajemství, že lidé jezdí do Vídně na vánoční trhy kvůli vyhlášeným vídeňským punčům, které si zde můžete zakoupit v několika chuťových variantách v cenových relacích od 5 až 9 eur. Punč dostanete ve stylových vánočních hrníčcích, které jsou ovšem zálohované 5 eurama. Takže pokud se vám hrníček líbí, můžete si jej klidně zanechat jako památku, nebo hrníček prostě vrátíte a zálohu dostanete zpět. Jinak do Schönbrunnu se dostanete od centra ideálně městskou podzemní dráhou U4, která je označena zelenou barvou směrem na Hütteldorf. Vystoupíte ve stanici Schönbrunn. Tak, přiblížili jsme se blíž do centra a jsme na Belvederu. Tak vítejte. Belvedere je barokní komplex staveb dvou paláců, takzvaného horního a dolního, koníren a oranžerie spojených parkem. Výstavba paláců, zejména jejich interiér, byla vybudována jako letní sídlo prince Evžena Savojského a později sloužila jako památník jeho vojenské a politické slávy. Princ Evžen Savojský byl jeden z nejvýznamnějších rakouských vojevůdců ve válce proti Turkům. Trhy na Belvederu jsou poněkud menší než ty v Schönbrunnu, ovšem sortiment zde najdete podobný. Nechybí tu jak drobné zboží, tak i stánky s punčem. Cenové rozpětí je tu téměř stejné jak na trzích v Schönbrunnu.
Na Belvedere se dostanete přes Karlplatz linkami podzemní dráhy U1 červená, U2 fialová nebo U4 zelená. Dále projdete přes Schwarzenbergplatz až k samotnému Belvederu. Dojet můžete i tramvají. Dominantou Schwarzenbergplatz je sovětský válečný památník. Ten byl odhalen 19. srpna 1945 na počest osvobození Rakouska od fašismu Rudou armádou. Tak, přesunuli jsme se na takzvané Karlovo náměstí, nebo i takzvaný Karlsplatz. Za mnou je Karlskirche a podíváme se tady zase na místní trhy a na místní okolí. Tak pojďte. Vánoční trhy na Karlplatz jsou trošičku jiné než ty, na které jsme ve Vídni zvyklí. Můžete objevovat jedinečnou atmosféru trhu, který vyniká svým zaměřením na umění a řemeslnou tvorbu. Na rozdíl od běžných vánočních trhů se Karlplatz pyšní především rukodělnými výrobky a ekologickým zbožím od lokálních umělců a řemeslníků. Celá koncepce trhu klade důraz na udržitelnost, což se odráží nejen v nabídce ekologických produktů a biopotravin, ale i v celkovém uspořádání prostoru. Návštěvníci mohou kromě nákupu obdivovat působivé umělecké instalace a vychutnat si živá hudební vystoupení v kulisách impozantního kostela Karlskirche, který dodává celému místu neopakovatelnou atmosféru. Jak už bylo řečeno, na Karlplatz se dostanete městskou podzemní dráhou a to linkami U1 červená, U2 fialová nebo U4 zelená. Tak, přesunuli jsme se na takzvaný Museumsplatz, což je místo mezi dvěma muzei, Kunsthistorickým muzeem a Přírodovědným muzeem, a podíváme se zase na místní trhy. Konkrétně jsme na Marian-Theresienplatz, což je menší náměstí, které sousedí s Museumplatz. Mezi umělecko-historickým muzeem a přírodovědným muzeem se nachází sousoší Marie Terezie, které bylo odhaleno 13. května 1888, ale zpět k trhům. Ty už jsou v klasickém vídeňském stylu. Kromě klasických punčů opět máme sortiment zboží od drobných ozdob, tak i různých drobností, které můžete podělit své přátelé. I přes velikost trhu si zde každý přijde na své, můžete se přesvědčit sami. Tak, my jsme se přesunuli do centra, trochu jsme počkali, až spadne slunce, ať je tma, ať je krásně vidět osvětlení Vídně. A přes slavnou Rottenturnstraße jsme přešli semka ke Stephansplatzu a podíváme se tady na místní trhy a máme tady takovou i atrakci. Než se ale podíváme na trhy u katedrály svatého Štěpána, projdeme od Schwedenplatz přes Rottenturnstraße, v překladu ulice Červené věže. Dominantou této ulice je osvětlení v podobě červených koulí, které jsou rozmístěné po celé délce ulice. Katedrála svatého Štěpána ve Vídni je jedna z nejvýznamnějších rakouských gotických památek, současně také symbol Vídně. Od roku 1469 je sídelním kostelem vídeňských biskupů a později arcibiskupů. Kolem katedrály na Stephansplatz jsou rozmístěny stánky adventních trhů. Sortiment zboží je podobný jak u ostatních trhů, které jsme již viděli. Nechybí tu ani vídeňské punče, které se nalévají do hrnku ve tvaru sněžné boty. Velkým turistickým lákadlem jsou výjížďky po centru v bryczce, která je zapřažena za koňmi.
Od Stephansplatzes se vydáme ulici, která se jmenuje Graben, v překladu na příkopech. Je to nejvyhlášenější nákupní ulice ve Vídni, něco jako Pařížská ulice v Praze. Dokonce v médiích je tato ulice označována jako ráj šopaholiků. Co je ale pro nás zajímavější, je osvětlení. Celá ulice je totiž osvětlena několika lustry zavěšenými uprostřed ulice, proto doporučujeme tuto ulici navštívit za tmy. Uprostřed této ulice se nachází dvě překrásné fontány, které v minulosti sloužily jako zdroj vody pro hašení četných požárů. Tak doufáme, že je nebudeme potřebovat. Klennotem ulice na příkopech je ale věhlasný vídeňský morový sloup. Dále projdeme ulicí, která se jmenuje Kohlmarkt, v překladu Uhelný trh. Ten je pravidelně osvětlován světelným vodopádem nad hlavami a tak vytváří překrásnou vánoční scenérii. Přes Kohlmarkt jsme se dostali před brány Hofburgu. Hofburg, český dvorní hrad, je hrad, respektive palácový komplex v centru Vídně, který do roku 1918 sloužil jako rezidence habsburských a habsbursko-lotrinských panovníků. Od roku 1945 je sídlem prezidenta Rakouské republiky, ale také Rakouské národní knihovny a několika muzeí. Jen pro zvědavost, komplex Hofburg zahrnuje 16 křídel ze 17 dvory. My jsme na jednom nádvoří ochutnali punč Rotary klubu. Cílem organizace je sdružovat podnikatele a vůdčí osobnosti k poskytování humanitárních služeb, podporovat vysoké etické standardy ve všech povoláních a pomáhat budovat dobrou vůli a mír ve světě. Punč byl výtečný, takže doporučujeme stánek navštívit. My se ale pomalu přesouváme k perle vídeňských trhů. Jeden z nejpůsobivějších a největších vánočních trhů v Evropě, který se jmenuje Christkindlmarkt am Rathausplatz. Na rozlehlém náměstí před radnicí návštěvníky vítá více než 150 pečlivě vybraných stánků nabízejících tradiční vánoční ozdoby, řemeslné výrobky, lahodné cukrovinky a voňavé teplé nápoje. Díky své popularitě se zde zejména v odpoledních a večerních hodinách pohybuje velké množství návštěvníků. Chcete-li si trh užít v klidu a bez davů, doporučujeme návštěvu v dopoledních hodinách, kdy je zde výrazně méně lidí. Okolní Rathauspark, který se za soumraku promění v kouzelnou světelnou zahradu díky stovkám třpitivých světýlek, poskytuje příjemný prostor pro odpočinek a procházky. Je zde také i bruslařská dráha. Nejpopulárnější a hlavně dětmi oblíbený je tzv. Srdíčkový strom, nebo také chcete-li strom lásky. Samozřejmě nechybí ani další atrakce, jako například kolotoče. Kdybyste nevěděli, jak se k radnici dostat, můžete využít městskou podzemní dráhu U2 s označením fialové barvy a vystoupit na stanici Rathaus. V centru Vídně se nachází ještě dva menší trhy, které ale stojí za to navštívit. První trh je na náměstí Am Hof. Je historicky významný vánoční trh proslulý svou pestrou nabídkou rukodělných a uměleckých výrobků. Na tomto trhu můžete objevit nejen vánoční ozdoby, ale také originální řemeslné produkty od místních umělců, což z něj činí ráj pro milovníky jedinečných dárků. Nechybí tu ani gurmánské speciality a punče. Hned vedle náměstí Am Hof se nachází další náměstí, které se jmenuje Freyung. Historie freyungského trhu sahá až do středověku, což z něj dělá jeden z nejstarších vánočních trhů ve Vídni.
Přímo v historickém centru města se rozkládá trh, kde najdete autentické rukodělné výrobky od ručně vyřezávaných betlémů až po tradiční vánoční ozdoby. Jeho poklidná atmosféra a zaměření na tradiční řemesla z něj činí ideální místo pro klidnou procházku v duchu starých rakouských Vánoc. Tento trh je dokonalou volbou pro ty, kdo chtějí zažít něco méně turistického a více autentického. My vám ještě přinášíme seznam dalších vídeňských trhů, které jsme bohužel už v našem jednodenním putování po Vídni nestihli, tak snad nám to odpustíte. No a to je z Vídně vše. Doufám, že jsme vám dali dobré tipy na další vaše výlety a nezapomeňte, zase se uvidíme v našem pořadu Toulání po Česku, takže každé úterý. A my se tady z Vídně odsaď loučíme, tak se mějte, ahoj.